Ahoj. Budu dělat 2 risotta. Pro syna vepřové, pro sebe žampionové. První bude synovo. A je to tak strašně rychlá bleskovka. Tady vám ukážu připravenou uvařenou rýži. A tady se mi dělá cibulka, už dostává barvu. Tak honem. Mám tady nakrájenou červenou a bílou papriku. Červenou a bílou papriku. Honem s ní na tu cibulku, tak. Rýži přikryju, aby mě zatím neodchla. Tak. No a nejdřív trošku obdělám tu papriku, protože taková to bude bleskovka, že to vepřový. Já dneska použiju hotový vepřový, a to tuhle malou konzervičku. Už jsem to jednou s tím zkoušela. Synovi to chutnalo a je to taková rychlovka, tak proč ne? No a ten, kdo to takhle nechce, tak si to tak dělat nebude, že jo? Udělá si něco jiného. No, tak. Malinko přidám koření od kamarádky. No, když to dám tak dohromady, tak to byla asi tak 1 lžička. A zaleju trošku jenom vařící vodou z konve. A tady potřebuje udělat akorát ta paprika s tou cibulkou. Podusit. A každý si tu papričku podusí tak, jak to má rád. Někdo křupavější, někdo měkčí. Takže já vám ani neřeknu, jak dlouho tu papričku budu dusit. Prostě až bude pro každýho tak akorát. Já myslím, takových 10-15 minut ty papričce stačí. Je nakrájená na drobno, tak to nemůže dlouho trvat. Tak, paprička už je tak akorát. Tak, kdo mi štíp tu konzervu? Fifa, vrať mi masiko. No, Fifa, mňau. Tady mám tu konzervičku, tak lžičkou. Takhle budu vykrajovat kousky. Tak, masíko je v hrnci. Plechovka je prázdná a jelikož to kořeníčko, co jsem dávala, obsahuje sůl, to masíčko, co jsem teď dala, je taky dost slané a ta rýže, ta je taky solená, takže další sůl už prostě netřeba. Tak a teď pořádně prohřát. Konzervička byla studená a ta rýže, co jí tam pak ještě dáme, ta je taky studená. Tak hřejem, hřejem. Máme prohřato. Tady máme rýži.
Tak. Jdeme přemysťovat. Jdeme přemysťovat a já myslím, že pod tou paprikou už můžu plotinku vypnout. Ta už není potřeba. Ještě kousek. Tak. A teď to pěkně spolu všechno promícháme. Už to dostává tu barvičku, co to má mít. Už to dostává tu barvičku, co to má mít. Tak. No. A jedno risotto je hotové. Naše bleskové vepřové risotto s okurčičkou. Kdo rád, posype si ještě strouhaným sýrem. Nám stačí okurčička. Dobrou chuť. Tak, dělám druhé risotto. To bude houbové. No zase mi tam někdo vyrušuje. A tady už je cibulka hezky zbarvená. A tady mám zase červenou a bílou papriku. Tak. Jediný rozdíl je v tom, že ani cibulka, ani paprika nejsou nadrobno, ale na nudličky, protože jsem to strouhala na struhadle, nechtělo se mi krájet. A zase koření od kamarádky. Zlatý kuře. A vařící voda. Tak. A protože ty šampiony mám syrový, takhle hezky pokrájený, taky postrouhaný na struhadle, tak je tam můžu k té paprice přihodit hned. Ať se to dělá pěkně spolu. Oni nechtěj, oni se držej v té misce, ale mají smůlu, já je chci, tak. Přidám ještě trošku vodičky, ať se nám to nechytne ke dnu. Tak.
a pěkně. Žampionky. Dohotova žampionky pěkně. Jdi dolů. Tak, já ti dám, že nepůjdeš. Přiklopím. Dusím. Tak. Naši směs. Žampionky s paprikou. Máme vydušenou. Tak to směle všechno vyklopím do té rýže. Tak. Tak. No to je ty nejmenší jsou nejspornější. Tak. A promícháme pěkně. Pěkně hezky spolu. Jsem zvolila opačný postup. Ne rýži do zeleniny. Ale zeleninku do rýže, protože tenhle hrnec je větší, tam ten byl malej, nevešlo by se mi to. A ten hrnec už byl stejně od rýže, na co mazat další nádobí. Tak. No. A šampionový risotto je hotový. Tak. A tady máme moje žampionové risotto. Pěkně s okurčičkou. Kdo rád sýr, ještě si nastrouhá sýr a posype si sýrem. Mně to stačí takhle bez sýra. Dobrou chuť!